Milí divadelní přátelé, vítám vás u dalšího streamu Antré z Galerie Václava Havla, opět živě. Dneska v pozadí aktuálně nové dílo Lukáše Bezvody, Vana plná fialek. A dneska se vzácným hostem je mezi námi, je tu s námi Tomáš Jarkovský, ředitel divadla Drak, absolvent dramaturgie a režie katedry alternativního a loutkového divadla a zároveň také absolvent divadla Jesličky v Hradci Králové. Tome, vítej. Ahoj. A na úvod, já jsem si nachystal, jak je mým dobrým zvykem, takové malé citované antré. Kdo je Tomáš Jarkovský? Tomáš o sobě řekl. Rodiče mi nehráli loutkové divadlo, ale protože jsem z Hradce Králové, tak jsem chodil do Draku jako malý a potom i jako větší. A současně jsem chodil i do Klicperova divadla. To byla taková šťastná éra pro iniciaci divadlem. Děláme momentálně, je to teda asi rok staré, ta výstava, nevím, jak probíhala vlastně, děláme takovou výstavu o historii divadla, tak jsem si na to zase zazpomínal, jak jsem se probíral těmi materiály. Myslím, že první inscenace, kterou jsem viděl naživo, nebo kterou si pamatuji, je Pinokio. Tak to byl samozřejmě silný zážitek jako pro první setkání s divadlem. A potom jsem začal chodit také do Klicperova divadla. A to byla zase slavná Morávková éra. Takže jsem tak viděl spoustu divočin, které mě také oslovily. A pak na gymnáziu jsem začal chodit do Jesliček, kde byla také zrovna silná éra v dramaťáku. Hodně nás potom šlo na Damu. Z každého ročníku jsme byli dva, tři, takže i na škole byla taková hradecká enkláva. Myslím si, že jsem chytil tu správnou dobu a tak mě hodně ovlivnilo. To je hezké. No, to je pravda. Já jsem si to v letech trošku nastudoval, že ty jsi do Jesliček na gymnáziu přišel ve 14, pokud se nepletu. V 16. Jo. A jelikož jsem oslovil tvojí potom budoucí šéfku ročníku, Emu Zámečníkovou, tak jsem zjistil, že ty jsi chodil nejdříve na představení do Jesliček jako divák. Co tě k tomu pudilo? Chodit do Jesliček nebo chodit do divadla jako divák? Tak do divadla si přišel poprvé na základní škole na toho Pinokia, to celkem chápeme, to jsme chodili všichni v rámci nějakého kulturního vzdělávání, ale proč právě Jesličky? No vlastně, já jsem zaprvé do Jesliček chodil vedle na výtvarku, já jsem byl takový to dítě, co jako chodilo na ty kroužky hodně, tak jsem chodil na výtvarku, na klavír, ano, a taky fotbal jsem hrál dost blbě a rád. Ale to je na středině. Ale kolem toho dramaťáku jsem chodil a vždycky mě to zajímalo, ale protože jsem měl jiný jako ty zájmy, tak už jsem na to nějak neměl čas, nebo nikdy prostě jsem, nikdo mě tam nepřihlásil, mě to nějak samotného nenapadlo. A pak vlastně na Gimplu jsem se tam šel podívat, to bylo přes Den dupechu. První představení, který jsem tam viděl, byl právě, co režírovala Ema Zámečníková s touhletou partou, tak to byl Drák. Evgenie Švarce, což je ještě vtipný, že jako píseň života, tak... Tak 2002, přátelé. Tak jsem si vlastně šel podívat na Zdenu, nebo Zdenda mě tam vzal. No a tak se mi to hodně líbilo, tak jsem to viděl víckrát a pak nějak jako jsem tam začal chodit. Jsem se tak vecpal, to já svedu. Čili žádné puzení k divadlu na počátku nebylo? Jo, to je taková... taková otázka, která čas od času přijde a má to jako ty odpovědi jsou dvě a obě jsou pravda. Jedna je to, co říkám, že fakt se mi to jako líbilo, protože když chodíš do toho divadla, tak tomu Borna říká, pan Borna, co nás jako ved na Damu, tak tomu říkal zavlečenci. To jsou takový ty jako manželé těch paní, co chtějí do toho divadla, tak se to v tom hledišti vždycky pozná, kdo tam je ten, co tam zavlečenci. Jako, kdo tam chtěl být. No, když jde ten pár, já tomu rozumím. Vždycky jeden tam víc chtěl a druhý je spíš ten zavlečenec. V tom školním věku, když jako jde ta celá třída, tak vlastně jsou všichni zavlečenci a pak některým se stane, že jako, to mají opravdu rádi a chtějí tam jako chodit víc a pořád. A tak to jo, tak to mě bavilo, proto jsem pak vlastně začal chodit, nevím, to je takový to předplatný, co měl Klicperák někdy, že
od té šesté třídy nebo takový, jakože to žákovský nějaký abonma, tak to jsem taky chodil, tak mě to jako hodně zajímalo. Pak jsem si něco zahrál, já jsem chodil na SNP na základku a tam, že to byla jazykovka, ta základka, tak jsme dělali nějaký takový jako anglický divadlo, jako vlastně scénický čtení Malýho prince, co dělal Ralph Slayton, se jmenoval takový chlapík, tady byl, učil tady na univerzitě, tak to já jsem se nějak přihlásil, protože mě to jako lákalo a tak jsem v tom hrál, tak se mi to líbilo, tím to zase jako vyšumělo a pak vlastně mě takhle vlastně, pak jsem měl dobře se jako jít podívat do těch jesliček a tím, že se mi to jako hodně líbilo, tak jsem tam pak jako zůstal. Tak to je takový jeden důvod a ten druhý je, že ten můj kamarád jeden, vlastně přes kterého jsem se tam dostal, tak byl jako tak jako zamilovaný do jedné mojí spolužačky a vlastně si asi myslel, že když jako se skamarádíme, takže jako bude mít tu cestu takovou snažší, tak jsem byl takový převodník a taky mu to úplně nevyšlo a mně se to stalo. To je hezký. To jsem někdy četl v nějakém rozhovoru, jsem právě narazil na to, že to bylo kvůli kamarádovi, který byl zamilován. Rozumím. Akorát jsem teda nevygooglil, přátelé, já jsem se snažil googlit, co jsem mohl. Já jsem 2 dny strávil procházením archivu jesliček, abych našel ten kompromitující materiál na Tomáše. Ano. Nicméně internet téměř mlčí na téma Tomáš Jarkovský a jeho poznání se s divadlem. Takže ty jsi hrál na základní škole SNP s anglickým kantorem. To je tvoje první jevištní vystoupení. Jo. Tak to jsem nevygooglil, přátelé, to je novinka. To jsi nemohl. Bylo to vydařené, předpokládám, samozřejmě, jako vystoupení. Jo, o tom nic nevím, ale bavilo mě to. A přesto, protože Emma říkala, že ty jsi měl k hudbě blízko, asi přes ten klavír, že jsi byl i návštěvníkem operních představení, které dělala Emma na konzervatoři v Pardubicích, že teda ta láska k draku, byť Pinocchio byl teda tím iniciačním zážitkem, tak nemusela být úplně tím jako základním motorem, protože opera je, co si budeme říkat, trošku výrazově i v tom, co používá za prostředky jinde, než je loutkové nebo experimentální divadlo, k tomu se ještě dostaneme. A Malý princ byl teda, to jsi byl v jaké třídě? V šestý, v sedmý, nevím. A byla to taková jako klasická školní hra, nebo? Ne, to bylo fakt scénický čtení. Čtení, to bylo jenom čtení. Takový, jako pamatuju, tam byl Stojan s těma ilustracemi a tak jsme byli rozloženi po těch postavách. Ještě Eliška Šustová v tom hrála, nebo četla, nebo jak se to říká. No, to byla taková jako zvláštní forma, ale vlastně docela právě jako, myslím si, že jako pro nějakou iniciaci, že to vlastně bylo docela chytře vymyšlený, že to nebylo právě žádný jako takovýto školní představení, papírové kulisy, něco předstíráme, to vlastně bylo docela jako, to ten Ralph vymyslel dobře. A to je další věc, protože Tomáš měl k textu, tak konec konců dramaturg, jak by ne, velmi blízko i díky jesličkám, nebo díky té zkušenosti v jeslích, protože ty jsi byl častým účastníkem i Wolkrova Prostějova, a to nejenom v rámci jevištního tvaru, ale i jako solový recitátor. Jednou. Jenom jednou? No tak jak jsem tam přišel jakoby pozdě do těch jesliček, že jsem neabsolvoval takovýto školení, ty cykly a vlastně jsem rovnou nastoupil do takového toho, co se říká to studium pro dospělé, i když jako dospělej jsem nebyl, ale prostě jsem začal zkoušet nějaké představení s touhletou vlastně skupinou, co předtím dělala toho draka, nebo s těmi, co tam tou dobou byli, tak mě tohle to jako trošku jako obešlo. Takže vlastně, no myslím, jednou nebo možná dvakrát to bych kecal. Jednou, jako prostě jsem byl jednou, možná jsem jednou nepostoupil. Ale to vlastně nevím, proč říkám. Tak to je moje chyba, špatně jsem pochopil ty informace nazbírané z narrativních pramenů, tak to je moje pomýlení. Dobře. Přesto, tak jak jsi pracoval vlastně s Emou, vlastně i s Pavlem Peškem, zmíní oba, tak to byla asi práce především o textu a hledání jeho tvaru na jevišti, nebo jsi byl přesně jako režírován, tak to bude a jinak to není?
To je složitá otázka. Takhle zpátky. Ne, zaprvé s tou operou. Je to tak, že protože jsem chodil na to piano, měli jsme paní Žilku s Chovancovou, jsem k ní chodil a ona byla jako taková agilní hodně a tak nás mimo jiné brala na tu operu, ale to byl teda můj jediný kontakt s ní, jinak jsem nebyl žádný operní divák a Eminy operní představení byly, myslím, až když jsem byl buď už na Damu, jezdil jsem se na to koukat, nebo protože ona nastupovala na tu konzervatoř později. Mm-hmm. Když jsem nastupoval, tak rozhodně ještě neučila na konzervatoři. Takže to nebylo nějaký jako v tomhle tom směru, že by mě to nějak jako formovalo. A i když mě to moc zajímalo potom, co tam dělala. A co se týče toho, jak jsme to jako zkoušeli, co jsme dělali. Jo, tak určitě to s tím textem nějak souviselo, to je jasný, to souvisí s tím přednesem, že jo, který je takovou jako nedílnou součástí těch osnov nebo toho programu jako toho dramaťáku. A my jsme vlastně první věc, do které já jsem nastoupil, tak byla taková adaptace Vyššího principu, který, ale hráli jsme to, myslím, jenom jednou nebo dvakrát, to se pak jako, no, pak se to nějak nehrálo. Premiéra byla totiž v květnu a tím pádem do konce školního roku bylo málo času, aby se to hrálo víckrát. A jak to bohužel v jesličkách je, tak přes ty prázdniny se, jak se ta skupina může rozpadnout. Vy jste byli tenkrát v tom věku, kdy odcházeli kolegové na školy a tak dál, čili Tomáš si pamatuje správně. A byl to chyták, protože Ema mě navedla, abych se zeptal právě na Vyšší princip. Tak to je fajn, že o tom mluvíš sám. Jo, tak to tak bylo. A potom vím, že jsme dělali Senoce svatojánský a vlastně úplně jako pro mě největší zážitek v těch jesličkách jako jako nějaký inscenační, tak bylo Ani zrnko pepře pro Čermaka Hanse Hartmana. To je fakt jako skvělá hra, se kterou jsem se jako díky tomu potkal. A ty jo, ale neptej se mě, jako jakým způsobem jsme to zkoušeli, jako jak jsem byl vedený, a tak to vůbec neumím říct už. Jako hrozně mě to bavilo. Rozumím. A vlastně nějak mám pocit, že to bylo docela dobrý, nebo jakože by mě to docela, když jsem někde byl v nějaký porotě na Písku nebo někde, že jsem si říkal, jakože že by mě hrozně zajímalo, jako jak to opravdu vypadalo, protože to člověk jako samozřejmě neví, neumí odhadnout, nikdy se nevěděl. Záznamy, streamy, nic takového nebylo, ale fakt by mě to jako zajímalo, protože nějak ta úvaha a to, jak si to jako pamatuju, tu atmosféru, ty věci a to samo jako to téma, tak to mě jako doteď mě to přijde jako hrozně zábavný a jsem rád, že jsem to zažil. To je právě tím málem, co jsem si mohl jako načíst. Jo. Tak dedukuju jenom. Dobře, tak z toho, co jsem řekl, že jsi měl možnost teda chodit do Draku, nebo to byl ten první jako divadelní zážitek, chodil jsi v Éře Morávkově do Klicperáku, začal jsi pracovat nebo navštěvovat jesličky, kde vznikly i tyhle inscenace, potkával se poprvé s literaturou jako takovou, přednesově i v tom jevištním tvaru. A dobře, možná později si začal jezdit teda i na operu. Tak myslím, že jako někde tady je ten základ toho, že si nešel studovat architekturu, ale že si jako našel cestu v divadle? No, zaprvé to myslím zase hrál docela významnou jako roli Drak, protože vlastně přes jesličky to tak je, že tam chodíš do toho Draku jakože do dětského divadla, pak nějak nabídeš dojmu, že jsi na to vlastně už velký a že můžeš chodit do toho jako velkého divadla, ale zároveň Draku vlastně tehdy, a to já jako ty roky přesně nevím, ale tak jsem řekl, Kuba Krofta tam měl takový ten cyklus těch inscenací vlastně pro náctiletý nebo pro mladý publikum. Ale vlastně, protože jsme tam se školou nechodili, tak ani nevím, jestli jsem se to jako přímo dozvěděl nějak, že jsem to asi úplně aktivně nevyhledával, ale přes ty jesličky a přes, já nevím, přes Dominiku Špalkovou, a tak jsem se vlastně zpátky k tomu dostal, že jsem byl někde na nějakým, buď při festivalu, nebo jsem se přimotal k nějakému mejdanu, já už nevím,
ale pamatuju si, že takový jako dva docela silný zážitky právě s Jakubem Kroftou, který byl hrozně jako otevřený v tom, že jako si tak jako o tom s kýmkoliv vlastně hrozně rád jako povedal a byl takový jasný a člověk ho tak jako nábožně poslouchal a ono ho to asi jako bavilo, se mu to líbilo, ale zároveň prostě byl vlastně v tom takový velkorysý, že jsem s ním strávil jako docela vlastně, tak si pamatuju dva takový jako hodně dlouhý večery jako povídání a kde on vyprávěl a zase to bylo nějak jako docela důležitý. Ale základ bylo, že mi se prostě jako v momentě, kdy jsem nastoupil do těch jeslí, tak jsem tam prostě hrozně líbilo a trávil jsem tam čím dál víc času. Takže to pak byla taková, jakože vlastně už jsem z toho jako nevystoupil, tak jsem si, a protože navíc v těch jeslíkách to fakt tehdy bylo, takže si tam jako přihlášku na damu nebo na jamu podával v podstatě, jako to přijde každý druhý, tak jsem se chodil do těch želízek nebo ano. To jmenovalo tak. Želízka v ohni. No jo, tak prostě jsem si jako, tak jsem jako, tak jsem si ji podal taky, protože nás bylo prostě hodně a bylo to takový jako normálně. Jako, tak jsem o tom nepřemýšlel, na architekturu jsem se nedostal nebo ani nehlásil zima, protože si myslím, že jsem o to jako neměl žádný talent, takže to jako bylo vlastně snadné. Dobře, ty jsi řekl, do draku jsem nechodil, pak jsem dospěl do nějakého věku a drak byl veden jako divadlo pro děti. Je drak divadlo pro děti, pane řediteli? No, je, jako základně je, drak je prostě divadlo pro děti a mládež a zároveň je to loutkový divadlo a divadlo, a studiový divadlo, jako hledačský, a vždycky takový bylo a doufám, že takový vždycky bude. A jenom je prostě to, na co jsem narazil já, co si třeba, jako, že si to pamatuju z té své vlastní zkušenosti, jako toho, jak jsem rost a že jsem ho nějaký čas jako ztratil ze zřetele, tak to je nějaká věc, na kterou my se snažíme myslet a na kterou se určitě snažil myslet i Jakub a pan Krofta. Takže samozřejmě prostě v nějaký moment to tak funguje, že tam chodíš s tou školou a je to vlastně nějaký režim návštěvy, který je organizovaný a že přesvědčit ty lidi mladý nebo ty, kteří mají rádi divadlo, který třeba jako je formálně trošku odlišný, že mají přijít i sami od sebe, že vlastně ten dům je otevřený, že se hrajou i jiný představení než ty školní, tak v tomhle tom směru to není tak jako úplně jednoduchý. A já jsem jako příklad toho, že prostě si to pamatuju, že jsem to v nějakou dobu prostě ze zřetele ztratil. A tak pořád hledám způsoby, jak to dělat, aby to ty lidi dneska, ty mladí, jako ze zřetele nestráceli. No. Já už teda žel nejsem mladý, přesto je divadlo Drak i pro mě, teda musím říct. Já jsem vám i napsal k 60, že mě trošku právě jako mrzí, že je divadlo Drak vnímáno jako divadlo pro děti a mládež. Protože si myslím, že to není úplně celá pravda. Ale a na druhou stranu možná v každém z nás to dítě je, tak možná proto nás to jako může jako bavit v jakémkoliv věku. To zase jako nechci říct, že ne. Já jsem vlastně měl v posledních letech nejvíc jako velmi silných divadelních zážitků právě u vás. A to teda ve věku ne 12letém ani dětském, ale v tom mém. No tak, dobře. Jesličky. OK. Chápu, že... To jenom, to mě těší a je to... Jenom já vlastně nechci říkat, že Drak není divadlo pro děti, protože to je věc, který my se jako nechceme zříkat a vzdávat. To je prostě důležitý a jako i to, že jako ten první kontakt jako s tím divadlem nějak zprostředkováváme my, aspoň tady v tom regionu, jako to považujeme za důležitý a je to nějaký úplně základní jako smysl té naší jako existence jako za celou tu dobu, co to divadlo existuje. Tak to myslím, že prostě máme ctít a držet a chceme jako se o to opírat. Druhá věc je, že jako musíš nějak přesvědčit ty lidi, tu veřejnost, že
že jako, i když je ti jako 15, anebo 25, anebo 35, anebo 45, tak prostě pořád jako můžeš mít u nás silný zážitek. Takže jsem vlastně rád, že to potvrzuje, že to tak je. Jednoznačně ano. Ne, to, abychom jako zase řekli celou pravdu, moje děti jsou největšími fanoušky divadla Drak. Některé inscenace viděli tolikrát, že tím pádem já teda musím říct, že je to, vlastně jsem neviděl víckrát inscenace než u vás z Draku. Takže to funguje na obě strany. Jenom to moje, co jsem říkal, to vyhranění, to je špatné slovo, to zpřesnění je v tom, že to není za mě divadlo pro děti, protože i tatínkové, i maminky si tam najdou to své, protože inscenace, které u vás vznikají, já tím nechci pochlebovat, jsou natolik chytře vymyšlené, že osloví nejenom mladé publikum, ale jakékoliv publikum. Což je taky vlastně věc, která, co si pamatuju, tak to vždycky Drak anoncoval, že ty představení jsou jako ten, nebo ty inscenace jednotlivě jsou určený, vždycky je tam ta spodní hranice, jako od kdy tomu ten, od jakého věku jako si ty inscenátoři myslí, že tomu ten divák jako bude rozumět, že si to bude moct užít. A až 99 se vždycky psalo. Tak souhlasím. Jenom jak se mění ten střední věk dožití, tak my už to teďka neuvádíme, protože by se to muselo aktualizovat. 120 třeba. Právě. Tak, dobře. Takže máme tam ty zdroje, včetně činohry, včetně opery. A teď teda někde Tomáš Jarkovský přichází do jeslič po té první zkušenosti na základní škole, o které jsem nevěděl, přichází do jesliček. Nejdříve jako divák, inscenace Drak, jak se nám to hezky jako spojuje. A potom jako teda ten student, ten návštěvník jesliček, nemyslím návštěvník jako divák, ale ten, kdo tam jako chodí se vzdělávat. A přichází tvoje první režie a práce na textech. To se vzalo odkud? Je to rychlé. Přátelé, nevím, jestli, protože bohužel ani kronika jesliček není úplně detailně vedena, teda vedena je samozřejmě perfektně, ale není tam možná úplně všechno. Tak my víme, že v roce 2002 16-letý Tomáš přichází jako divák do jesliček, ale v roce 2003 už dostává ceny a postupuje na celostátní přehlídky a tak dál. A v roce 2005 už režíruje svoje autorské představení Vězni, které jsem dohledal, v 19, s kterým zas objede přehlídky, nejenom krajské, ale i Štámkův písek a Prima sezónu, která v té době byla celostátní přehlídkou. Čili tam je velký drive, kde se to puzení zasáhnout do té práce nejenom jako ten, kdo hraje, kdo plní nějaký rámec, ale kde se vzal to pozorně jako ten rámec utvářet? Těžká otázka. Těžká otázka. Nevím, no. Karel Houba, to si pamatuju, ano. Stavy blaženosti byla ta předloha. A já myslím, že to nějak vyprovokovala ta Emma. Nebo určitě na tom Artmanovi, nebo asi na tom Artmanovi, že... Mě to nějak jako začalo zajímat ty představení jako nějaký celek, nejenom to hraní. A protože jsem si nějak myslel, že se tomu říká režie, tak jsem se rozhodl, že si taky zkusím teda něco jakože režírovat. A protože mě na Gimplu na Tylovi učil Pavel Pešek češtinu, o kterém jsem věděl, že samozřejmě taky chodil ke mně, učil v jesličkách a tak jsem ho, a že z nich odešel z těch jesliček, tak jsem ho vlastně oslovil, jestli by... Já jsem byl jako rychle, jak jsem mu říkal, že by v tom nechtěl hrát, že to bude skvělý. A on nějak jako říkal, že jo. A pak mi jako pomáhalo vlastně i to nějak, jako dělal mi takovou, jako, a ne dramaturgii, ale takovou supervizi ne, ale spíš oponenturu toho, když jsem jako tvořil ten scénář. No. A nebo tím to začalo, že o to jsem ho požádal a když jsem viděl, že ho to docela baví, tak jsem mu říkal, že by vlastně v tom nechtěl by se tomu pane profesore si jako něco střihnout. A tam tak cudně se pousmál, jak přes ty tlustý skla a říkal, že jako jo. No, tak to bylo fajn. Martine, já našel jsem v kronice jesliček několik fotografií, nevím, jestli i ty na ně vidíš? Vidím na ně, ale docela si je pamatuju. Jo, tak jo, výborně.
Tak tady ho máme, Pavla Peška, na té horní fotce pro naše diváky. Dole to je... To je Milan Hein. To je Milan Hein. Vy se tak jako hezky potkáváte. Tak tady máme Milana v detailu. A teďka tuším, že jo, ještě vězni. No a teď ti tam tak zdokumentuju, jak jsi ptal na to, jak je to bylo s tím studiem. Jo? Tak ano. Milan Hein vystudoval herectví na Alterně, Zuzka Hodková, která v tom hrála, ano. Tak taky studovala herectví na Alterně, Magda Smotlachová vystudovala produkci na DAMU. A Tomáš Podrazil vystudoval herectví na Alterně v ročníku s Milanem. Takže Zuzka, ono to byla enkláva. Tak prostě to byla fakt enkláva, no. Tak a teďka tuším, že skočím o kus dál na ještě vězni a teďka skočím o kus dál. To je právě už zmiňovaný celý název je... Ani Zrnko Pepře pro Čermaka. Ano, přesně tak. Pro tebe zásadní teda, říkal jsi, role vězni. Jo. A teďka jsem našel dokonce v kronice jesliček i pár diplomů. Diplom za vězně z Audimaforu. A pozor, diplom Tomáši Jarkovskému z Audimaforu. V jeslích se nic nestratí, založeno. Tak, tolik takový exkurs, dobře. A vy jste, píšeš v tom rozhovoru, že jste tam byli minimálně 2-3 z každého ročníku. S tebou šel kdo na DAMU? Dianka Čičmanová byla se mnou v ročníku přímo na Alterně a na činohru šla Danka Marková. 3 jsme byli. Ta slavná éra jesliček, jak o tom taky píše, že to byla jako silná éra. A skutečně na DAMU v té době, teda ono, milí přátelé, stále mají jesličky na DAMU dost studentů samozřejmě, ale už ne, teda 2-3 v ročníku. Čím to myslíš, že bylo dáno? Jo, to neumím říct. Já jsem tam opravdu byl 3 roky, protože mě tam jako na zavlek, mě se strašně líbilo, tak než jsem se rozkoukal, tak jako se to celý stalo. Tak jako jasně na to vzpomínám, jako jednak v tom smyslu, že to prostě bylo jako hrozně svobodný prostředí, zábavný, kde člověk jako chtěl být od rána do večera. Samozřejmě se s tím spojila jako spousta srandy jako a různých jako důležitých iniciačních zážitků. A zároveň jako jo, tak prostě já to vůbec jako nemám žádnou ambici to srovnávat s tím, jak je to třeba teďka, nebo co se tam mezi nimi odehrálo, protože o tom nic nevím vlastně, nebo velmi málo, ale jako prostě Pepa Teikl byl úplně prostě jako mimořádná osobnost. Ema, myslím, že jako že to je prostě úplně neodiskutovatelná pedagožka prostě, která jako to jsou celý jako, když se vždycky potkáváme, nebo ty to dlouho nebylo, a nebo já jsem to zmeškal, nebo covid to způsobil, ale když se potkáváme jako v Černutkách na těch narozeninách jejich, tak to jsou prostě generace jako lidí, kteří jako jí prošli pod rukama, kteří nějak se v tom divadle pohybují, takže ta rozhodně tuhle tu schopnost jako nějak probouzit tuhle tu jako vášeň nebo tu chuť jako měla Honza Dvořák, že jo, to prostě byly jako myslím, že to byla prostě strašně silná sestava v tom, kdo tam učil, kdo tam byl jako pedagog, navíc bylo tím, že vlastně zároveň oni sami to divadlo dělali tam, tak jako bylo možné si s nima zahrát, vidět to, že jo, celý dno, Jirka Jelínek jako od Jirky Poleně, tak to prostě byla, no, byl to nějaký kvas, který asi byl jako mimořádný a já jsem to tak jako měl tu asi kliku, že jsem se do toho trefil jako prostě ročníkem narození. Já jsem to možná špatně položil otázku, ale ty jsi vlastně odpověděl, že v té době možnosti, které nebylo to tak svázané, řekněme, ani společensky, ani formálně, jako je to teďka, tak se jako dalo tvořit a vycházelo to z trošku jiných pohnutek. Jesličky v té době měly polovičku prostoru, možná ani ne tu polovičku, kterou mají dneska. A studentů měli možná stejně, co mají dneska, a přesto tam všichni se nějak jako zmestili, ale o to víc možná spolu jako žili na jednom místě. Pamětníci říkají, že Tomáš vlastně v jeslích byl permanentně.
buď teda, že byl na hodině, nebo že tam byl jako divák, nebo tam prostě chtěl být a tak dál. Zkrátka, a tam se vzala ta otázka, ne snad ke kantorům nebo k proměně školského systému a zavedení rámcových programů a podobně, ale spíš jako k tomu, že jsem to tak jako vycítil za sebe, že to prostě bylo tvůrčí prostředí, řekněme. No, určitě. Tak, mám tu, děkuji za chat. Kdybyste chtěli Tomášovi položit jakoukoliv otázku, tak samozřejmě chat na YouTube je vám k dispozici. Mám tu jednu. Dětské publikum je dost specifické. Na co musíte myslet, když děláte inscenaci určenou pro nejmenší? Řešíte, co je pro ně srozumitelné, nebo děti necháte, ať si z inscenace vezmou, co chtějí? Tak je nějaká základní věc, o kterou se snažíme, a taky asi je docela fér říct, že ono ne vždycky to vyjde, ne vždycky to člověk jako správně odhadne třeba, ale ta základní úvaha je jako najít nějakou, vlastně úplně stejná jako s jakýmkoliv jiným divákem, protože myslím, že každý, kdo dělá divadlo, tak prostě chce s někým jako s prostřednictvím toho divadla komunikovat, a takže musí nějak jako přemýšlet o tom, kdo je ten jeho divák, koho chce oslovit, s kým se o té konkrétní věci chce prostřednictvím toho divadla bavit, tak se prostě hledá nějaká společná jako sdílená zkušenost, která samozřejmě se v tom věku jako mění, ale to je spíš jako když se hledá to téma nebo ten opravdu úplně základní společný jmenovatel, který může být společný třeba mně a pětiletýmu dítěti, nebo a teď jako pětiletý dítě, prostě pětiletý člověk a lidi jsou různý, že jo, ale tak se prostě hledá nějaký takovýhle společný jmenovatel, a když jako uvěříme tomu, že se našel, tak pak už to děláme hlavně tak, aby to bavilo nás, protože si myslím, že to je jako takový základní předpoklad. Bylo to taky i v jeslích? Teda pro tebe myslím? Protože mám pocit, že my se snažíme o to stejné v rámci toho dramaťáku, aby ten, kdo k nám přijde, ať to je přípravka, nebo to jsou děti na prvním stupni, žáci druhého stupně a vlastně i středoškoláci, tak aby zažívali to, o čem mluvíš. Mě to úplně jako dýchlo na mě jako tím, o co se pokoušíme v jesličkách, jak iniciovat toho, kdo k nám přijde pro divadlo. No tak asi to na mě fungovalo. Tak to tak asi bylo, no. Ale že bych to jako uměl nějak poctivě jako reflektovat, to fakt pro mě to byla moc velká jízda na to, abych to asi uměl jako nějak jako nazvat hlouběji. Dobře. Další ne otázka, ale poděkování. Děkujeme za skvělého bílého tesáka. Martine, já tam zkusím pustit... Jaký děkujem? Ukázku. Použil jsem naši. Vítr se prohání po širých pláních, o řeky Mackenzie přivál stezka chlad, a čvíčka se klíží, jak usnout má, když mou duši klíží, že z hejzlu se ptám, kde zní jen šum veření, řeky zrání, má jméno Mackenzie a dávno ji znám. Rozzářil měsíce nad mou hlavou, v týře cestu dení hvězdy plavou. Ten pobledlej měsíc je stejný jak já, toulá se nocí a nemůže spát jako já. Silná inscenace. Měl jsem to štěstí vidět dokonce na předpremiéře. Je to klukovská záležitost pro tebe? Pro Jakuba? Nebo je to s ohledem na toho diváka? Jakože primární rozhodnutí udělat třeba bílého tesáka bylo nabídnout něco divákovi, anebo to je
váš zájem, doufám, že jsem tam úplně blbě, jako, protože já to tak jako mám, když sám dělám inscenaci, tak vždycky v tom zrcadlím sám sebe, tak možná proto se tak ptám jako tebe. No, tak my se nějak úplně základně prostě snažíme dělat jenom věci, které jsou jako náš zájem. A když někoho jako zvem i jinýho, tak i proto to děláme, proto máme nějak, i proto je dobře, když v tom divadle jsou jak nějaký hostující režiséři a jiný týmy, který zase přináší jako ty věci, které zajímají je, protože to prostě všechno neobsáhneš, tak jasně, je to prostě jako kdyby nás to nebralo, tak bychom to nedělali, protože to je, to myslím, že je blbý to dělat. A samozřejmě někdy to asi tak jako právě, myslím, že okolo toho tak kroužíme, no, že samozřejmě v tom dětském divadle se ti může zdát, že ta, jako by ta paleta těch jako společných témat, který berou tebe a berou ty děti, že může být nějak ty konkrétní v tom věku, nebo takže může být nějak omezená. Na druhou stranu, když zase máš za úkol, nevím, tady Klitzperovo divadlo, tak zase naopak, když jako máš potom za úkol naplnit prostě xkrát jako sál pro 400 lidí, tak je to taky nějaký zadání, taky prostě jsou to nějaké vstupní podmínky, jaký musíš znát toho svého diváka, tak v tom je to, tak v tom je to vlastně podobný, takže jo, nás to bralo a proto jsme si to vybrali, ale zároveň jsme si to vybrali s ohledem na to, že vlastně to je nějaká jako dobrodružná literatura prostě, o který já si nemyslím, že je klukovská. Samozřejmě ten, jakoby ta formálně a tím duch energií, která stojí, tak ta inscenace je velmi klukovská. Dokonce je to tak, že vlastně tam hrajou jenom kluci, že jo? Čili to jako to je prostě pánský obsazení, je drsná, jako taková testosteronová místa, má to je pravda, ale to je prostě tím, co si ten příběh žádá, ale nemyslím si, že by jako měl oslovovat jenom kluky. Rozumím. Já jsem spíš myslel, jako, jestli to je jako taková ta klukovská vzpomínka na to, co mě bavilo, když jsem byl kluk, když jsem to čet a pak mám... Ne, vůbec to ne. To ne. My jsme si tím dělali Ikara, mezi tím byly nějaké inscenace, ale vlastně tohle tak mělo na toho Ikara, který ho hrál Luďa Smadiš, tak to na to mělo jenom takovou vazbu, že vlastně jsme chtěli hrdinu. Mm-hmm. Že vlastně to vycházelo jako z hledání nějakého hrdiny, který projde prostě nějakýma těžkýma zkouškama, ty se s ním jako divák můžeš opravdu ztotožnit, když to má těžký, tak to by je jako za něj těžko, když se mu uleví, to by se uleví s ním, že jako tam je silný prostě jeden protagonista, se kterým ty jako divák toho určitého věku jako můžeš jít. Mm-hmm. To vlastně bylo jako nějaký východisko při tom, když jsme to hledali, ten titul. A já jsem to viděl jsem to v Budějovicích, takovou inscenaci, ve které shodou okolností hrál Dominik Linka, jestli se nemýlím, když tam byl v angažmá. A ona mě jako úplně neoslovila tím, jak to bylo udělané, ale říkal jsem si, že to je vlastně skvělý téma. Takže tak mi to nějak jako vytanulo na mysli. A ten inscenační klíč, teda jako, že vlastně jako se na bílého tesáka díváme očima toho psa divokého, to vzniklo jak? Kde? Pro vás, co jste neviděli, divák, který sedí v publiku, tak sleduje samozřejmě jeviště, kde jsou herci, ale zároveň se vlastně pohled přenáší na plátno, protože Milan má na hlavě kameru, v ruce kameru, čili my vlastně jako máme pohled zvenčí, ale vlastně i ten pohled bílého tesáka, který nám zprostředkovala ta kamera, ta technika. No, to zase trošku souvisí s tím asi, co jako, myslím, docela charakterizuje ten způsob, jak jako s Kubou spolupracujeme a co děláme za divadlo, že to nějak jako hodně vychází vždycky z toho, kdo to dělá, jako který lidi, pro koho, vlastně z toho, jako z toho týmu, který se sestaví a kde se to jako opakuje, ty spolupráce máme dlouhodobý. A my jsme vlastně ale tady poprvé od školy oslovili Tondu Schillera, spolužáka našeho z ročníku, scenografa, který tehdy jako na téma toho tesáka,
A on přišel jakoby s to, vlastně s tím žánrem, jako, že se mu zdál, že vlastně live cinema je jako pro tohle toho jako zajímavý a jeho to dlouhodobě zajímalo zároveň. A čili ten impuls, ten byl od Tondy. A pak jsme jenom hledali jako způsob, jak, protože nám to taky přišlo zajímavý, co, jako, jaký to může otevřít možnosti. A vlastně jsme zjistili, že protože jsme hledali to hrdinu a to stotožní, že, a tak, že vlastně ten, ta subjektivní kamera, která tady je, ono to vlastně proti spoustě jiných představení, které jako s tou live cinema pracují, tohle není nějak jako technologicky zázračná věc, nebo jako složitá. No, to funkční. Ale naopak je to založené na tom, že to důsledně vlastně celou dobu je jako tím subjektivním pohledem toho, toho vlkopsa, psovlka, který hraje ten Milan. Ale on nám jako tím, že to hraje Milan, tak nám umí zprostředkovat jako spousta složitých jako emocí, postojů a takových jako vlastně i psychologických věcí, které třeba ani třeba loutky nedovedou. Ale zároveň jakoby ten pohled té kamery nám jednak jako umožňoval to, co zase potom jako umí ten Drakovský soubor, že prostě to hračičkovství a ten detailismus jako umí prostě ty filmové obrazy tvořit jako opravdu bohatě a že se to vlastně jako, že to v tom, že to i uvnitř toho, že to je nějak drsný, jako drsný příběh z drsného prostředí, tak je to vlastně uvnitř toho nějak hravý a zároveň, že opravdu teda těch 50 minut nebo kolik to má, tak opravdu to celý vidíme pohledem toho hlavního hrdiny, což je vlastně to, co jsme si jakoby předtím nějak dali do vínku a zase jsme k tomu takhle obloukem došli vlastně důsledně nic, než jakoby jsme na začátku byli schopni odhadnout díky tomu Tondovi vkladu. No je to úžasný. Pro tatínky úplně stejně jako pro děti, myslím, protože já jsem možná neměl silnější zážitek ani z četby, než z té inscenace v Draku. Ale vedle toho jsou další jako věci. Mé děti milují prostě Amundsena a Scotta. Jo? To je určující pro ně iniciační zážitek, který vychází úplně, který je jiný, jako vizuálně, v tom slova smyslu, že je, aspoň teda z mýho pohledu, mám zážitek. Já jsem seděl na té předpremiéře vedle malé holčičky, myslím na Bílém tesáku, a ta inscenace začíná tím, že se sleduje vlastně krvavá stopa na sněhu, říkám to správně. A teď teda, ale byla to holčička a ve věku teda fakt jako možná předškolák nebo možná jako první, druhá třída, jako malá holčička. A ta z toho měla, bála se, tak bych to řekl, bála se. No. Zatímco Amundsen kontra Scott, inscenace, která je vizuálně dokonalá, jo, od A až do Z. Elinka miluje odplivnutí, které zazvoní. Je tam spousta těch hračičkovských detailů, o kterých byla řeč. A taky vaše práce společná, která vychází... Je to stejná pro vás jako záležitost, nebo je to v tom, jak inscenovat tu věc jako rozdíl? Ale chápu, že to je zase trošku klukovský téma, jako, že to je souboj dvou chlapů, kdo dřív, nebo... No, tak zaprvé je pravda, že teda Bílej tesák, jako to jsme si nikdy nemysleli, že by byl jako pro šestiletý děti, natož jako pro děti nějakého předškolního věku. To samozřejmě může stát, že tam jako... Se tam objeví a nemyslím si, že by mu to nějak ublížilo, ale jako věřím tomu, že to, jako, to může být drsný potom. A co se týče toho Amundsena je první věc, kterou my jsme tam dělali s Kubou jako v angažma. Mm-hmm. A tak spíš je to nějaký začátek cesty a zároveň má to s tesákem jako některé věci to asi má společný, no, tu, ten dobrodružný námět, ten nějaký zápas, nějaký mezní situace. Zároveň to, že vlastně je tam hrozně silný vliv jako scénografa, protože Tonda ten úplně jako zásadně, to jsme si říkali, jako ovlivnil tu formu nebo vlastně inspiroval ten koncept celý. A tady s tím tématem přišel vlastně Kamil Bělohlávek. Takže tam vlastně téma přines scénograf. Tak to má takový styčný
plochy. Myslím, že hrozně důležitá je hudba ve obou těch inscenacích. To vlastně Amundsena dělal Ondra Miller, se kterým jsme jako dlouho spolupracovali, předtím Kubův kamarád vlastně od raného mládí a od Pachýře Pačejova a tak. Tak asi nějaký styčný to plochy to má. Myslím si, že ten tvar, jako ta inscenace samotná, ten výsledek, že Tesák je jako daleko důslednější a do sebe zavinutější a takový že tam to víc zaklaplo, že. A i taky prostě my jsme i s tím souborem jsme urazili samozřejmě nějakou cestu, nějakého slyšení na sebe navzájem a rozumění si tak v tomhle tom ten Amundsen byl takový začátek té cesty. No. OK. Co bude dál? Chápu, že doba covidní a nechci to rozpitvávat, ale co nabídnete divákovi? Až se teda situace nějak jako normalizuje. Zkoušíte, máte nachystáno. Mě si trošku zaskočil tím, že se ta situace jako normalizuje. Jo. Chápu, že slovo normalizace v rámci československých dějin poněkud ošemetná. Vlastně nevím, jestli zrovna to je to, co bychom si měli přát, ale až vládní opatření umožní. Až se vrátí do normálu, ano, okay. Do nějakého nového normálu nejspíš ještě. Tak my v první řadě máme vlastně odpremiérované inscenace, ze kterých máme velkou radost, a které ještě skoro nikdo neviděl. Šípkovou růženku, kterou jsme dělali s Kubou, jakoby vlastně ten domácí tým, která jako sama má jako docela příběh složitých peripetí k tomu, jak došla k premiéře. To je na dlouho. Potom inscenaci Dohajan, kterou nás dělá Verchová, kterou vlastně skoro nikdo neviděl ještě. Tu růženku aspoň trochu. Tak na to se hrozně těším, až to budeme moc prostě uvádět konečně. Teďka u nás režírovala Blanka Luňáková inscenaci Kašparův zvěřinec, což je zase vlastně taky to, co jako myslím, že součást jakoby té drakovské poetiky nebo prostě té tradice, že takový ten návrat pravidelný k nějakým jako tradičním vlastně loutkářským žánrům. A v tomhle tom se vlastně ta růženka, to je prostě maňásková groteska, kterou jsme ale dělali my s Kubou nějakým způsobem. A Kašparu zvěřinec je taky maňásková groteska, kterou zase dělala Blanka. Jako veleskušená vlastně loutkářka, že jo, jako jedna z legend loutkového divadla, držitelka ceny Itálie. Vlastně my jsme byli dělat s Vendou Poulem a ten koncept jako vznikal v nějaký společné spolupráci, tak Irina Marečková dělala výpravu, tak to zase jako taková oponentura jako tomu, jak jsme k tomu žánru přistoupili my. A je to pro malé děti a my teďka zároveň jako letos máme takovou červenou nit toho ani ne sezóny, teď je to tak jako rozhašený, ale toho kalendářního roku, že my teďka vlastně příští pondělí začínáme zkoušet autorskou inscenaci na motivy Čapkova RUR. A zároveň budeme mít čapkovskou výstavu v labirintu na podzim, takže ten čapkovský rok v draku bude teďka taková. Myslím, chceš-li headline, tak je to čapkovský rok. A kdybyste chtěli, tak divadlo Drak umožňuje i přispět na svůj čapkovský rok, trošku přihřeme polívčičku, takže můžete se i podílet na vzniku tohoto čapkovského roku v divadle Drak. Tome, amatér nebo ochotník? To je téma momentálně na sociálních sítích, jestli je přesnější nebo pro nás, jako, jak to vnímáme, označení amatér nebo ochotník. Když vzpomeneš na tu dobu v jesličkách nebo se športníky, tak jak bys to jako chtěl, aby to bylo jako řečeno? Tak športníky nikdy nebyly ani amatéři, ani ochotníci, protože jsme se dali dohromady na Damu. Ale jezdili jste na přehlídky amatérského divadla? Ne, nikdy. Jo, byli jste na celostátních přehlídkách? Ne, jakože pozvaný jako nějaký inspirativní nebo tak. Ne, to jsme nepředstírali. To by bylo hloupý.
nebo to by mi přišlo hloupý, ale... No, zažili jsme takových několik souborů, kde byli všichni vystudovaní a přesto byli na tomto druhu přehlídek. Tak... No, ne, tak sportníky vznikly vlastně za prvé náhodou a za druhý to vlastně pak když jsme se rozhodovali, jestli jako to nějak budeme víc jako institucionalizovat ano, nebo ne, tak spíš to byl pro nás takový jako takový punk na oddech, jako nezávislý divadlo. Já myslím, že platí obě ty slova, protože když jsem jako já dělal amatérské divadlo, nebo byl v tomhle tom, jako kdyby mi někdo řekl, že jsem ochotník, tak bych se ale strašně urazil tehdy, ale jako opravdu myslím, že jako... A přitom jsi byl ochotný hrát divadlo. Jo, ale myslím, že by že jako kor v těch jako asi 17, jako že to bych konec jako velmi těžce. Mm-hmm. Asi jako když se mě někdo zeptá, co jsme se cvičili novýho, jo, tak mám tak na podobný prostá úrovni. Ale od té doby už se to myslím trošku jinak a myslím, že to jako to ten amatér, mm-hmm, že pojmenovává opravdu víc, jestli seš za to jako jestli se tím živíš nebo neživíš, což ale teda mimochodem... Problém je amatér profesionál. Tak obecně otázka, jako kdo se tím teda, jako zejména v tom nezávislém divadle, kdo se teda doopravdy živí tím divadlem, protože se tím jako opravdu uživí. Tak tam to mám tak jako, že to je nějak příbuzný tomu nezávislému divadlu prostě. A ochotník... To zase pro mě nějak souvisí prostě jako se sousedským divadlem a mm-hmm, s touhletou nějakou jako sociální funkcí jako divadla jako v obci, v nějakým jako v nějakým menším společenství, který kdy prostě, no sousedský divadlo myslím, že je jako dobrý pojmenování mm-hmm, pro to a to myslím, že jako potom takhle tomu rozumím, tomu ochotnictví a v tomhle směru jako přijde strašně důležité a vlastně mě to baví čím dál víc. Rozumím. Promiň, to jsem nechtěl položit otázku, ale nezávislé divadlo je v kontrapunktu k jaké závislosti? Jaké divadlo je závislé a které je nezávislé? Když používáme termín nezávislé divadlo, to je moje téma doktorské práce, tak já to jako analyzuju. Jo, jestli se to protáhne, tak skončíme u toho, co je to alternativní divadlo. Že? Ano, a experimentální. Jo, mě to jasně. Jako absolutně kaldu. Jasně. alternativní piloti a tak. Ne, nezávislý divadlo je divadlo neinstitucionální. To myslím, že je důležitý, protože samozřejmě jako když je z nějakého grantu nebo z nějaký finance, každý jsme na něčem závislí, protože nakonec všichni něco jíme, něco pijeme a někde bydlíme. A ještě všichni chceme, aby to někdo viděl. Tak. Jako hledáme jinak velké skupiny těch diváků a jiný typy, ale tak to je jasný, to je stejný. Ale myslím si, že pořád jakoby ta instituce, která jako má nějaký pravidelný provoz, takže prostě jako z definice má jiné možnosti a jiné omezení na druhou stranu, než to divadlo, který je takzvaně nezávislý, projektový. To myslím, že ten rozdíl je a samozřejmě ta hranice není nijak ostrá, nakonec prostě Drak byl jako součástí hnutí studiových divadel prostě v 80. letech a ty studiové divadla tehdy vlastně jako stály někde na hranici nějaký nezávislosti. Ano. Jakkoliv tehdy to už vůbec nebylo možný, že jo? Dneska jako daleko svobodnější doba, tak je ta paleta možností jako širší. Děkuju. Milí přátelé, byli jsme dneska na našem streamu Antre s Tomášem Jarkovským. Moc děkuju, že jsi přišel. Děkuji. Zároveň vás zvu, abyste příští týden sledovali rozhovor s Honzou Kašparem z divadelního souboru J.K. Tyla Meziměstí. Moderátorkou bude Kateřina Fikejzová-Prouzová. Mám vám zdůraznit, abyste dali like, odběr a zvoneček, abyste se nebáli zapojit formou chatu a klást otázky. A my se na vás budeme těšit. Hezký večer. Na shledanou. Díky. My děkujeme.